slávou opředené centrum Prahy a především Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám zapsaným na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. V sále Pražského hradu se již po staletí s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. V reprezentačních prostorách španělského sálu vyhlašuje panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. 25. listopadu 2016 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. If each place with your girl don't fell through was a time I was her only one, but now I'm the sad and lonely one. Já jsem velice rád, že tahle tradice drží, že ta tradice pokračuje, protože to, co se dneska odehrává v tomto večeru, je vlastně oslava jednou ze velice důležitých vlastností tohoto světa. Potřeb tohoto světa, tedy poctivé, dobré, lepší, nejlepší práce. Cílem soutěže je nejen zviditelnit, ale především ocenit nejlepší české firmy a osobnosti napříč všemi obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Hvězdou letošního ročníku českých 100 nejlepších se stala akciová společnost Recifa, která zářila v kategorii stavebnictví a doprava. A za akciovou společnost Recifa přichází předsedkyně představenstva Stanislava Cimburková. Ocenění si převzala předsedkyně představenstva Stanislava Cimburková s rukou ministra průmyslu a obchodu Jana Mládka. Recifa se prostřednictvím jedné ze svých dceřiných společností zabývá zpracováním separovaných odpadů z obcí a měst. To je skla, papíru a plastů. Nosnou činností je zpracování skleněných střepů pro sklárny. Akciová společnost Recifa je rodinnou českou firmou, která má dlouhodobé zkušenosti v oblasti zpracovávání odpadu. Na českém trhu působí již více jak 20 let. Hlavní náplní společnosti Recifa jsou komplexní služby v nakládání s druhotnými surovinami. Společnost vlastní povolení pro svoz a likvidaci odpadů a disponuje kvalitní svozovou technikou. Skupina Recifa je tvořena dceřinými společnostmi AMT SRO Příbram a Refaglas SRO. Slavnostním večerem hosty provázeli televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral Ondřej Havelka a jeho Melody Makers. Osvěžující zážitek poskytla módní přehlídka známé české návrhářky Taťany Kovaříkové. Byla zde představena její působivá kolekce společenských šatů Podzim-zima 2016-2017. Gratulujeme akciové společnosti Recifa k získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších 2016 a přejeme řadu dalších úspěchů.